Takže dobrý den, vítám vás u naší reportáže tady s Kristýnou, naším lídrem strany Zelení. A ráda bych jí položila 2 otázky. Dobrý den. Dobrý den. Jako první otázku máte, jaký máte názor na Frontex? Naše strana se přiklání k tomu, že se Frontexem souhlasí. Je to kvůli tomu, že díky tomu můžeme posílit cestu legálních cest do Evropy, můžeme díky tomu posílit hledání a záchrany uprchlíků, tudíž snížit ztráty na životech a celkově můžeme díky tomu vyřešit několik otázek ohledně migrace. Děkuji. A druhou otázkou je dvojí kvalita potravin, jak se k ní stavíte jako náš lídr? Naše strana chce směřovat ke společnosti ekologicky a sociálně udržitelné a celkově zemědělství je základem výživy obyvatelstva a péče o krajinu. A není a nesmí se stát jen jedním z odvětví českého hospodářství. Tudíž nesouhlasíme s tím, aby byla dvojí kvalita potravin a chceme, aby byla sjednocená a všichni měli stejná práva. Dobře, děkuji. Děkuji. Tohle byl rozhovor tady s Kristýnou, naším lídrem strany Zelení. Děkujeme vám za zvládnutí. Dejte odběr.